V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout atentát na našeho prvního ministerského předsedu Karla Kramáře v roce 1919. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? Nejenom atentát na Karla Kramáře, ale vlastně osud Karla Kramáře je nebo byl mnohokrát popisován, někdy méně zajímavě, někdy s až nadneseným patosem, protože Karel Kramář byl významnou postavou domácího odboje proti rakousko-uherské říši. Byl také zatčen, vězněn a odsouzen k smrti a dostal se až na amnestii císaře Karla, nikoliv na svobodu, ale byl mu ten trest snížen. Karel Kramář byl zcela spontánně přijat českou veřejností a československými politiky vracející se po 18. roce do vlasti, tak byl přijat jako první předseda československé vlády a ve své funkci vydržel jenom relativně krátkou dobu do prvních svobodných voleb. K tomu atentátu došlo záhy po jeho nástupu do funkce a dost často se uvádí různé legendy a smyšlené interpretace o tom, zda nešlo také o boj zahraničního odboje s domácím odbojem, zda tam nedošlo k prvním konfliktům mezi lidmi, kteří měli kredit v zahraničí a kteří naopak byli jenom produktem toho národního a nacionalistického vzepětí domácího odboje v rámci bourání rakousko-uherské monarchie. To, že Alois Šťastný byl anarchista, je samozřejmě známé, ale musíme si také představit, co ta český anarchismus, který popsal v té své tlusté knize Ondřej Slačálek, co to vlastně bylo. Jiný anarchismus byl anarchismus S.K. Neumanna někdy na počátku století, jiný byl po roce 18 a jiný byl na konci republiky a samozřejmě úplně jiný, byť si je vědom svých kořenů, je anarchismus, který vzniká v létě, nebo anarchistická strana v létě 1989, ještě v Československé socialistické republice. Kramář byl přes tu svou nesmírnou popularitu téměř neustále někým kritizován. Dokonce se mu dostalo i pozornosti od paní eurokomisařky Jourové, která upozornila na panslavismus jakýsi defekt české a československé historie. A on skutečně byl panslavista v tom až ruso manském pojetí. On si představoval, že vznikne slovanské impérium v čele s ruským carem a tato jedna z jeho ideí ho postupně dostávala do izolace, takže když změnili Národní stranu svobodomyslnou mladočeskou na stranu národních demokratů, tak už ta strana vlastně umírala a nebo odcházela do minulosti a Karel Kramář si to nechtěl připustit. Byl velmi štědrý, pokud mohl být, k ruské emigraci po roce 1917.
udržoval styky s ruskými emigranty u nás i ve Francii, ale jaksi jeho pomoc jim nemohla být tak štědrá jako v jiných případech. Dokonce se dostal do konfliktu, řekněme ideového, se svými přáteli nebo politickými přáteli ze začátku století, mezi které patřil Josef Svatopluk Machar, který se nakonec stal i jeho kritikem, ačkoliv měli oba blízko k předválečnému Tomáši Garriku Masarykovi, a se kterým se potom v letech první republiky rozcházeli, někdo více radikálně, někdo méně. Naštěstí, jak říkají jeho kritici, Karel Kramář zavčas zemřel a nebyl svědkem těch rozporů a přerodu národní demokracie v stranu, která vlastně ztratila kredit, který nezachránil ani Alois Jirásek a jiní významní členové této strany, kteří měli silnou základnu v tělovýchovné organizaci Sokol.